Krásný den, startuje Express Hradce Králové. Dnes se podíváme na kiosky na Pražském mostě a taky, jak to vypadá s parkováním pod Velkým náměstím. Pojďme na to. Třetí kiosek na Pražském mostě v centru Hradce Králové je těsně před dokončením rekonstrukce. Největší změnou je markíza, která zastřešuje prostor před výdejním okénkem. Nová omítka, interiér, opravená okna i dveře, to vše šlo hladce. Rekonstrukce ale přinesla i nepříjemnosti. Terén okolo kiosku postupem času se zvedl, takže podlaha kiosku je nad přilehlým terénem. To znamená, že historická dlažba zůstala skryta pod dřevěnou podlahou. Obnova této kulturní památky vyjde město asi na 3 miliony korun. Chybí už jen měděné reliéfy. Správa nemovitostí také hledá nájemce. Mohl by to být malý obchod nebo rychlé občerstvení. A rekonstrukce čeká i poslední čtvrtý kiosek. Zájmem památkové péče je doplnit květ. To bylo takový ten útvar na vrcholu střechy. Předpokládám, že v příštím roce se bude pokračovat. Kiosky byly postavené v roce 1912. Teď se jim vrací původní podoba podle návrhu architekta Jana Kotěry. O příspěvek z městského rozpočtu na výměnu oken, dveří či opravu fasády si budou moci požádat majitelé domů v Hradci Králové, které jsou pod ochranou památkářů. Zastupitelé města v pondělí schválili podmínky dotačního programu na obnovu památkového fondu. Letos v této oblasti radnice plánuje rozdělit téměř 10 milionů korun. Zaparkovat v centru města není žádná sranda, a když už tak auta často zaplní celá náměstí, v Hradci Králové jsou o krok blíže k efektivnímu řešení. Kontrolní vrty na Velkém náměstí ukázaly, že je zde možné vybudovat podzemní parkoviště. Ukázalo se také, že pod povrchem možná budou poklady zajímavé pro archeology. Fakultní nemocnice Hradec Králové začala druhé kolo očkování proti koronaviru. Celkem nemocnice aplikovala téměř 5,5 tisíce očkovacích dávek. Zhruba u 260 lidí šlo o podání druhé dávky. Program COVID Gastro, to je vládní pomoc pro restauratéry, kteří museli zavřít své podniky. Teď mohou dostat 400 korun za každého zaměstnance a den. Jenže online systém, kam žádosti posílají, často stávkuje. Žádat o podporu můžou restauratéři od pondělí 18. ledna. Systém je ale přeplněný a kolabuje. Je to úplně jako neskutečně pomalej, jako nepříjemný systém. Kliknete na tlačítko a čekáte tak jako 5 minut, než můžete zadat jméno člověka a dalších 10 minut se to ukládá. Jsem asi jako jeden z mála šťastných, kterým se to povedlo naklikat. Kouším to asi 2-3x denně a ve finále se člověk přihlásí a hnedka všechno spadne. Ten systém je zahlcený. To ale není jediná věc, která restauratéry trápí. Jednou z podmínek je totiž pokles tržeb alespoň o 30%. Tato podmínka dle našeho názoru zcela jednoznačně trestá ty společnosti nebo ty restaurace, které se snažily alespoň nějakým způsobem se zachránit. Veškerý jako vyplnění jako toho formuláře a dotazníků je dost složitý a je tam i spoustu takových jako zákulisních háčků a pod otázek. I přes nešťastný systém se všichni shodují, že za jakoukoliv pomoc jsou rádi. A náš Express je na konci. Další premiéru si nenechte ujít zase ve středu. Mějte se krásně a brzy na viděnou.